Dobrý den, přátelé, já vás vítám na laguně. Jsme v areálu takzvaného Běleckého písníku, což je 6hektarová pískovna mezi Svinarama a Bělčí nad Orlicí, což je vlastně, dá se říct, kraj Hradce. Tak, tady můžete vidět příjezdovou bránu a parkoviště, to bude vlastně první věc, kterou uvidíte, když na lagunu dorazíte. S tím, že všechny auta po celou dobu chytání zůstávají na parkovišti. Místa 1 až 5, to je tady ta strana, se zavážejí kárkou. Tamhle vzadu vidíte, máte ji k dispozici k zapůjčení. Není to daleko na 5, je to nějakých 120 metrů, na 1 to máte 30 metrů, takže je to bez problémů. Strana druhá, což je tato příjezdová cesta, objíždí celý písák a tam si můžete věci dovízt autem. No, s tím, že je to jenom na vyložení věcí, jet na místo, vyházet věci, auto hnedka na parkoviště a potom teprve vybalovat. Tak, tady máte lagunu, vytím si něco málo k lovným místům, protože to tady vzhledem k historii máme takový zmatečný. Vlastně na straně od parkoviště, jak už jsme říkali, jsou místa 1 až 5, tam je to jasný. A druhá strana písníku je tamhle od té břízy dozadu. A ty místa se jmenují trošku zmateně, protože je to 6 až 11 a tamhle jsou místa P1, P2 a P3. To vychází z toho, že tam bylo dřív přívlačový pásmo, takže to je historické označení a už jsme to po 3 letech nechtěli měnit, že lidi měli ty místa zažitý. Já vám řeknu něco o obsádce, kterou tady máme. Máme zde převážně kapry samozřejmě, který se pohybují od velikosti od nějakých 7 kg po 26 kg. Těch je tady několik stovek kusů. Dále tady máme amury. Amurů tady máme přes 250 kusů. Od nějakých 8 kg už dneska po až ke 20 kg amury. Obsádka je bohatá, jsou tady cejni, jsou tady líni. Ještě si řekneme něco o dravcích, protože laguna je tím docela proslulá. Dřív se tady vlastně na té levé části právě na těch péčkách chytalo celoročně. To jsme teďka upravili, protože zájem o kapry je a chcem těm dravcům dát i přes sezónu klid. Takže střívačová sezóna začne od začátku října s tím, že se bude chytat na celé laguně podle obsazenosti. Takže když budou na kaprařských místech 3 místa obsazený, tak prostě na tom zbytku, aniž by se těm kaprařům překáželi, se chytat dá. Jo? Co se týče osádky, tak myslím si, že kdo lagunu zná, asi nepochybuje, nemusí se ptát. Jsou tady velikánský štiky přes metr, je tady spousta vokounů přes 40 čísel. Dosadili jsme i sandáta, který už dorůstá do rozumných velikostí, takže myslím, že se tady vláčkaři přijdou na svý. Tak, ještě si řekneme pár základních pravidel, které tady máme. Všechno máte vlastně na webových stránkách, v těch pravidlech lovu, ale některé věci tam třeba nejsou jasné, nebo to, tak si to vezmeme od začátku. Co se týče bivakování, bivakuje se pouze na lovných místech, jo? To znamená u mola, prostě všude tam máte připravený flek, na všechny místa se vám vejde minimálně 3metrový bivak, většinou spíš víc, takže myslím si, že v tom problém není. Další věc je grilování, je povolený uzavřený oheň v grilu, to znamená, nesmí to hořet na zemi. Další důležitou věcí je zavážení. Jo? U nás je striktně zakázaný používání zavážecích lodiček, ten písák není široký, prostě místa jsou proti sobě, nedělalo by to dobrotu. Co se týče použití lodě, tak je povolená na zdolávání, což u nás vzhledem k váskám není potřeba, jo, takže jenom kvůli tomu, abyste si zdolali rybu, si sem loď brát nemusíte. Co se týče tyčových bojí, tak tu si zavíst můžete. Máme tady k tomu účelu k dispozici 2 pramice, na každé straně jednu, takže lodičku si můžete půjčit, dáte si tyčovou bojku a až skončíte chytání, zase si ji odvezete zpátky. Tak jo, tak z provozních věcí je to asi všechno. Já vám děkuji za pozornost a budeme se na vás těšit.